Nazdárek lidičky, u tohoto videa vás vítá Zíl a tohle je hra Yon Salt. Tahle hra by se dala velice vzdáleně přirovnat ke hře Waves, kterou jsem už natáčel, ale abych se přiznal, tak mě tahle hra zaujala ještě o trošku více než Waves, a tak jsem si ji koupil a teď bych vám ji chtěl ukázat. Důvod, proč se mi tahle hra tak hodně líbí, ten vám ukážu za chvíličku, takže tohle je první kolo, dám start game a můžu začít. Takže já pomocí VSAD ovládám tuhletu raketku, pomocí myši určuju, kam se otočím, a jak si můžete všimnout, tak tady lítají takové jakési podivné vesmírné, co to je, nějaký bordel tady, vesmírný prach, budeme to nazývat vesmírným prachem. Každopádně, když já zmáčknu a budu držet levý klik, tak akumuluju tenhle ten hvězdný prach a on začne zářit, tedy začne být hodně žhavý. A když pustím levý klik, tak ho vystřelím a můžu to použít jako zbraně. Mým úkolem v této hře je zničit úplně všechno, co je na tomhletom bitevním poli, takže já to prostě takhle budu pálit. A nevím, jak bude tohleto video dlouhé, protože jsem se rozhodl, že ho budu natáčet prostě, dokud nezemřu. Takže uvidím, jak to bude dlouho. Tahleta hra se hraje přes Steam a je to na nejvyšší skóre. Já momentálně se snažím dosáhnout co nejlepších výsledků, protože mě to hodně baví. Jo, a ještě bych měl asi veřejně poděkovat, na tuto hru mi přispěl Konakry, mnohokrát mu tímto děkuji, teď už je to oficiální. Jelikož byly vánoční slevy a mě zbylo pár korun ve Steam peněžence, ale ne dost, takže mi to Konakry doplatil. Oh, dobře. A tady se nám objevil jakýsi had, nebo červ, nebo jak to mám nazvat. A tímhle ho můžu zničit, tady bude další, pozor. A šup to po něm, haha. Bum. Tak, a mám to zničeno. Čím více zabijím, nebo spíše čím více zničím jednou ranou, tím více za to získám bodů. Vlevo nahoře je vidět počet bodů a hned pod tím počet životů. Když dosáhnu počtu bodů 100 000, tak se mi zvedne počet životů o jeden. Hra je to ale hodně náročná, musím říct, že jak jsem to hrál poprvé, tak jsem dost umíral. Hodně jsem umíral, teďka už to umím trochu lépe, ale každopádně vždycky to vypadá jinak, záleží, jak jsem zrovna na hru připravený, protože někdy mi to jde hodně, někdy zase vůbec. Takže uvidím, jak to bude teďka. Možná bude mít video 10 minut, možná bude půlhodinové, možná dokonce se mi to povede natáhnout na trošičku déle, což bych asi ani nechtěl, ale uvidím, jak to teda bude. A když vlastně tenhle ten vesmírný prach jenom se hýbe kolem mě, tak vlastně tvoří i takový provizorní štít, ale jen trochu, protože je hodně žhavý, ale zase záleží na tom, jak je nepřítel rychlý a jak se dokáže rychle ke mně přiblížit. Když já to takhle chám kolem sebe proudit, tak jsem jakž tak ochráněn. Teďka mám štít, to je výborné, tohle mi neublíží vůbec nic. A pomocí pravého kliku využiju speciální schopnost, která vlastně padá z těch různých tady. Například tady je jedna speciální schopnost, což udělá lepší gravitaci, nevím, jak to nazvat jinak. Když je to Gravity Boost, tak asi gravitací. Každopádně teďka mi došla už tahle ta gravitace, takže já ukážu druhou schopnost. A to když začnu pravý klik, tak to všechno kolem mě začne krásně kroužit. Já tím můžu ničit úplně všechno. Je to strašně silné a žhavé. Takže je to fajn. Tady a tyhle ty mrchy nemám rád vůbec, ty jsou strašně nepřátelské, protože umí střílet a ty střely mě prostě zabijou. To taky jiného. OK, já bych si mohl akumulovat trošku větší sílu a vystřelit to po něm, bum. Au, pozor, teďka po mě vystřelil, myslí si, že neuhnu, ale já uhnul. Tady další. A myslím, že každé, nevím jestli 6 nebo 5 kol je bosák. Bosák hnusák a když ho porazíte, tak samozřejmě postupujete dále, jak taky jinak. Tady je vidět moje nejvyšší skóre, kterého jsem dosáhnul, je to 1 164 600 bodů. No pochybuju, že se mi povede ho teďka překonat, protože jsem se o to musel opravdu hodně snažit. Bum, nevím, co dělají tyhle ty jo, vlastně vím, to jsou, když se přiblížím moc blízko, tak oni se začnou přibližovat ke mně, což vůbec není fajn, protože jakmile se mě dotknou, tak mě zabijou. Tady jsou brány, tyhle ty brány musím zničit, jakmile hned to půjde, bum, střílej to po té bráně, no tak, a už nemám moc toho.
vystřel, znič tu bránu, tak. Tuhle taky, výborně. Čím více toho mám naakumulováno, tím více samozřejmě je moje poškození, ne moje poškození, ale spíše poškození toho výstřelu silnější, no. Například teďka jsem to málem dostal. Pokud narazím do meteoritu, nebo asteortu, tak se nestane téměř nic, krom toho, že ztratím ovládání. Například takhle, teďka ho nemůžu ovládat. Tam můžu ovládat a nemůžu ovládat ten vesmírný prach. Teď jsem to málem minul. Fajn na tom je, že opravdu ten žhavý. A mám tady další schopnost, takže ukážu pravý klik, když tady přijdu a udám tohle, tak ono to začne na sebe nasouvat tenhle ten prach, co začne žloutnout a zničí to všechno, co je kolem. Teď mi tohle chce sekat, nevím proč. To není fajn. No tak, ne, to nechci. No a tady mám takový určitý Matrix mod. Ale to není fajn, že se mi to seká. No tak. Tak aspoň, už je to lepší. Tak, bum. Zničil jsem další, ale tady zatím není teďka žádný nepřítel, což je dobrý. Takhle si můžu aspoň v klidu, v pohodě zničit tyhle ty meteority. A už se tady něco zjevuje, je to bonus, fajn. Tenhle ten bonus, jo, tenhle ten je skvělý, tenhle pošlu prostě a on začne dělat, on se nalepí na nepřátele nebo na cokoliv, co uvidí. A těmito žlutými věcmi to zničí, ale tady žádní nepřátelé nejsou zrovna. Takže jsem to vypotřeboval úplně marně, ale aspoň mi pomohlo zničit tyhle ty meteority. A tady bude další bonus. Myslím, ne, to není bonus, to jsou ti malí, sakra. Blechy nemám rád. A ty blechy jsou nepříjemné, hodně nepříjemné. Střel to tam, no tak a... Tak se daří. Potřebuji více prachu. Potřebuji více prachu. Více prachu taky. OK. Tak. Více prachu i více prachu. To by se mi líbilo úplně. No tak, ano, výborně. Já bych mohl položit tohle a teďka si nechat zničit všechny tyhle ty. Nepřitáhne to ten? Nepřitáhne, bohužel. Tak ho zničím vlastnoručně. Stage complete. A já jsem zatím ani jednou neumřel. Vypadá to, že by se mi mohlo dařit docela. Fajn. A pokračuju dál. Continue. Teď už se tady něco zjevuje hned od začátku. Mám se do toho narazil, i když to by mi asi nic neudělalo v tuto chvíli. Já jsem minul. Tak, střel to tam. Střel to sem. Střel to ještě. Aha. A už se to ke mně přibližuje a vidíte, teďka mi pomohl vlastně ten štít kolem mě. Dobrý, teďka to tady poničím krásně, hop to tam, krásně. Triple kill, to se mi povedlo. Ale já potřebuji vzít ty body ještě takhle, výborně. Tenhle ten bonus jsem zapomněl, co dělá. Aha jo, to je zpomalení času. Spíše je to téměř zastavení času. Bum, ještě... No tak, ještě říkám. A máme tady červíky. Haha, vesmírní červy. Nemám rád vesmírné červy. Bum, bum, bum. Teďka jsem to proletěl. A ještě blechy k tomu. No, tak to není dobrý. Červy, blechy, tady je těch zvířat vesmírných. Bum. Možná si říkáte, že tohle je blbost, ale opravdu mě tato hra baví hodně a trávím s ní poslední dobou asi nejvíce času. A už se mi to zase matrixuje. No ale tak aspoň mám trošku šanci vybít tady tyhle ty hajzlíky. Co to je? Neprodlačím. A už se to konečně zrychlilo, ono je zrychlilo. A už je to dobrý. Nevím, čím to je, jestli to je nahrávacím programem nebo přetížením nějakým. Momentálně žádné video neuploaduju, takže tím to asi být nemůže. Počítač mám taky docela silný. Nevím, asi tím programem. Asi si budu muset pořídit jiný nahrávací program, nevadí. A šup to tam. Čekal jsem. Extra life. Přesáhl jsem hranici 100 000 bodů. A získal jsem extra life. Tady je tenhle ta brána, tu nemám rád, protože z ní vyskakují hnusáci. Tak ano, ale stihli vyskočit, to není dobrý. Ale někdy jich vyskočí více.
Naštěstí jsem teďka zabil včas a mám momentálně hodně bonusů, ale no, tak já si je nechám třeba na bose nebo na jakéhokoliv jiného velkého nepřítele. Stage complete, výborně. Pokračuju dál. Páté kolo, takže v šestém kole, myslím v šestém nebo v sedmém by měl být už boss. A potom další várka kol. Nebo další kvadrant, nebo další zóna, nevím jak to nazvat. Kvadrant asi ne, když nejsou jenom čtyři. Kvadranty jsou vždycky jenom čtyři, aspoň myslím tedy, když jsou to kvadranty. Ach jo, já už tady mluvím jak ze Star Treku, sakra. Alpha kvadrant, Delta kvadrant. To bych si mohl začít říkat vesmírná loď Voyager, ale teďka už tady zabíhám někam, kam tomu někteří z vás asi nerozumí, takže já mám další bonusy, což je fajn. Bum, no tak. Ach jo, Matrix mod. No tak to tu poničím prostě, aha. A nebo co kdybych použil tohle, ne, tohle jsem chtěl použít, ano, znič ho, znič toho brouka, znič tu bránu, znič tu druhou bránu, ne, neřekl jsem znič se o tu bránu, řekl jsem znič tu bránu. Asi mě nepochopil, no nevadí. Sakra, kdo tě učil lítat? Tohle není závodní hra, tady se neřídí auto, tady se řídí vesmírná loď. Nebo či něco podobného. Bum. A přišel jsem o všechny svoje bonusy, což je úplně naprosto super. Bum. Bum. No tak, dobrý. Teď to tady už prostě doničím, aspoň to snad stihnu dřív, než se objeví jakýkoliv hnusák, který by mi to chtěl ještě zkazit. A dostanu se do dalšího kola, aspoň tedy doufám, že to bude k tomu bossovi už. Možná ne, možná jo, nevím. A máme tady něco. A no, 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 tak teďka jsem to udělal velmi těsně. Ne, pozor. Tak, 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 tak. Tak, to bylo mistrovské. Bum. Vem ty bonusy, tak. Ale pořád mám dva další životy, pořád, takže jsem na tom stejně, jako jsem, jsem s tím byl na začátku. Což je super, nejsem v mínusu, ne v mínusu, ale pořád jsem tak, jak jsem na začátku, což je dobrý. Co nedokážu pochopit je, že nejlepší hráč v této hry má nějakých 16 milionů bodů. Já nechápu, kde to vzal, no určitě to chce určitou snahu, určité umění a nadání a léta praxe, no léta nevím, ale hodně praxe, ale podle mě je to opravdu z mého pohledu nedosažitelné. A už tady mám bránu a přestože tady ještě jeden hnusák. Protože já mám zničit vlastně všechny meteority a ne všechny nepřátelé, ale ty bonusy si stejně vezmu. A jdu dále. Výborně. A další kolo je finále, takže už by to měl být boss. Máme tady bosáka hnusáka, takže teď si budu muset dávat pozor. Nejdříve musím zničit všechny tyhle ty střílející hajzlíky a ne pozor. A už jsem umřel. No nevím, jestli mi ho povede porazit. Vůbec netuším. Znič to, znič to. A bum bum bum. Střílej to všude kolem dokola. Bohužel nevím. Rád bych ho porazil, velmi rád bych ho porazil. Ale jsem momentálně ve stresu, protože natáčím, takže to teďka určitě neudělám tak dobře. Je tak vždycky, no jasně. A další život je v háji. Pokud v této hře zemřete, tak to není definitivní. Vlastně můžete pokračovat od toho kola, kde jste. Dobře, že to říkám teď. Můžu pokračovat od toho kola, kde jsem, ale ztratím úplně všechny body, které jsem měl. Takže žádám continue game. Jsem stále tady, mám dva životy a mám 0 bodů. To znamená, že jsem vlastně skončil, akorát, že můžu začít od tohoto kola. Což je na nic. Vlastně v tuto chvíli, pokud jdete na... Pokud chcete hrát o maximální počet bodů, tak doporučuji v této fázi hru vypnout a začít od prvního kola, protože jsem znova umřel. Což je naprosto super. Bum, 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 no tak řekl jsem bum, dobrý. No tak, výborně. Zřejmě ty hlavy, co střílí tyhle ty malé hnusáky, nejsou zase tak silné, jak by se mohlo... Aha. Proč jsem to řekl teďka? No ty malý hnusáci už silní jsou, ale ty hlavy ne. Ty pro těch stačí jenom tak trošku lehce praštit tímhletím a oni se rozpadnou. No tak uhni. A řekl jsem, ať uhněš.
Dobrý. Bum, no tak. Teď zničím malé hnusáky. Mně se zdá, že v této hře je druhý boss mnohem lehčí než ten první. No tak, poslední hlava zbývá. To by mělo jít. Hnusné šestihlavé monstrum. A teďka už střílí podivný laser. Já zničím poslední hnusáky. No, řekl jsem, že je zničím, ale že oni zničí mě. A já momentálně musím zničit tu hlavu. Což udělám tak, že si počkám, až dostřílí do boku a až začne střílet normálně rovně a naberu si do té doby trošku více těchto věcí a šup to tam, bum. Teď je to bolí. Teď začne zase střílet do boku. Ale nechci, to zasáhne mě, to ne, to by nebylo fajn. A můžu střílet do hlavy, bum. Nabrat trošku tady vesmírného prachu zase. Počkat si, a pozor. Počkat si až ano. Takhle a bum ho. No už zase střílí, dobrý. Teďka už je to vlastně jednoduché. Jakmile zabiju všechny tyhle ty hlavy, tak už je to jednoduché. A jak vidím, tak už se mi to zase trošku zmetrixovalo. Doufám, že to omluvíte. Teď už střílí zase rovně, takže já přijdu k němu a šupnu to po něm. Bum. Vezmu si všechny ten prach. Doufám, že nejde vidět ten Steam, co mi tady právě vyskočil. A pozor. A šup mu to tam, bum, už by měl být mrtvý, já no, už je mrtvý. Tak takhle vypadá zničený boss, tohle jsou bonusy, které z něho vypadly. Teda spíš body, které z něho vypadly, já doničím tady zbytek meteoru. Tak, bum, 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 bum. No já natačím asi 15 minut, možná o trošku déle. A tak dám ještě další kolo. Pokusím se dostat k druhému bossovi, nevím jestli to půjde, nebo jestli jim to vyjde. Říkal jsem na začátku, že budu hrát, dokud neumřu, ale tak. Sliby chyby, že? Dobře. Bum. Jak můžeme vidět, jsem úplně v jiné zóně, tady je to zase trošku jinak barevné. Už to není takové modré, je to spíše žluté, nebo oranžové, nebo... což nějaká taková barva to je. Pozor, už se to na mě lepí, tak. Tady je hnusák. První kolo je většinou takové seznamovací s celou tou zónou. Takže tady nejsou nějací extra nepřátelé. A teďka jsem ho zničil pomocí toho, že jsem to držel, výborně. Ještě další. Tady jsou hnusáci, pozor, znič ho. Tady další, bum, a mám málo prachu. A je po něm. A další, bum. A další, bum. A další, bum. A když dám hodně bumu, tak se to začne zpomalovat, což není super. Vem ty body. A co kdybych udělal, co kdybych mazaně udělal, aha nic, tak. Tak to udělám teďka, tady. Naber toho všechno úplně. Bum, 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 krása. Chci ho zničit, chci ten bonus. Řekl jsem, že chci ten bonus. Ale já jsem, no tak, taky ne. Dobrý, teďka jsem dostal, jo, to vím, co je za věcičku, to je ta, co lítá. Ta, co se nalepí na nepřítel. Až tady by nějaký nepřítel, tak to ukážu, jak to funguje. Bum, znič to, výborně, haha, chlapík. Ne, oni střílejí hnusáky. Řady jsou nepřátelé. A tak jo, myslím, že pokud se objeví další, tak je na čase, abych ukázal bonus. A asi neobjeví. No, uvidí se ještě. Každopádně v dalším, no tak to je logické, ale v dalších kolech jsou nepřátelé mnohem těžší a opravdu je hra velmi náročná. A už já jsem malem dostal infarkt, když jsem hrával a uhýbal jsem fakt hodně těsně před těmi mířenými raketami a tak podobně. Každopádně já tuhle tu hru doporučuji, jak jen můžu, protože je to zábava fakt na hodně, hodně dlouho. Ne, teďka můžu tady je ten druhý, takže to na něho vystřelím, počkat, tenhle ten. Tak, teď se to na něho přilepí. A už se to na něho nepřilepí, protože už to zničilo. Teďka by se to přilepilo na dalšího přítele, já jsem si od něho krásně vzal všechny ty, všechny prach. Ale je to mocná věcička, všechny ty bonusy jsou hodně zajímavé je sledovat a využívat. Celkově ta hra se mi líbí, že je hodně propracovaná a myslím, že je hodně zajímavá.
takhle, tak, au, oh, ne, dobrý, takhle. Dobrý, vezmu si ty bonusy a vystřelím a jsem, dobrý, stage complete. No, asi se nemá cenu, no, když možná se dostanu k tomu dalšímu bossovi, tohle bylo první kolo. Mám 68 000 bodů. A jdu dál. Kolo 2. Jelikož boss je v 6. kole, tak ho asi ukazovat nebudu. Nebo bych mohl vlastně udělat střih, dojet si to tam a pak ukázat bose, že? To je taky možnost. Tak po tomhle kole možná to tak udělám. A mám tady zajímavého hnusného červa. Takže, ale mám tady zase Matrix a ten se mi nelíbí. Ten se mi tak moc nelíbí, až to pěkné není. Bum, bum, hoho. No tak, přileď za mnou, přileď blíž, výborně, a už je po něm. Takhle se ničí vesmírní červy, vezměte kousek vesmírného prachu, rozžavíte ho a střelíte to po něm. A takhle se můžete zničit o meteority, taky možnost. Ano. A to je další červíček, nazdarek, špárek, jak se máš? OK. Už se asi moc nemáš. Bum, teďka tady hodím tohle. Vezmu si tohle. A já jsem se k tomu moc přiblížil. Krásně, tohle bylo za hodně bodů, asi teda doufám, že to bylo za hodně bodů. Extra, no ještě, že to bylo za hodně bodů, za hodně moc bodů, fajn. To se mi opravdu povedlo umístit, teďka tenhle ten, krásňačka. No. Fajn. Tak, bum tarata na buben a dostanete další, haha. Multikill, to mi udělalo takovou radost. Mám jeden život, jak je to možné, že mám jeden život? OK. Bum. Bum. A poslední bosák, ne bosák, poslední meteorit. A stage complete, já letím do tohoto warpu a pokračuju dál. Tak jo, v tuto chvíli udám menší střih, dostanu se k bossovi a aby bylo video trošku zajímavé, tak natočím toho bose. Tak jo, za chvíličku se vracím. Tak, jsem zpátky, jsem u bose, u druhého bose konkrétně a pokračuju ve hře. Povedlo se mi ani jednou neumřít, jakože umřel jsem, ale neumřel jsem definitivně. V tomhletom bossovi se musím vyhýbat těmto laserům, které by způsobily to samé jako náraz do meteoritu a musím všechny postřílet. Bum, tak ne, a pozor. Kdybych se jich dotkl, tak přijdu o všechen prach, který mám. Takže si jich radši dotýkat nebudu, bum, vystřel to tam, ale to, co přijde potom, je trošku složitější, přestože si myslím, že tento boss je méně náročný než ten první. Když jsem se s ním poprvé setkal, tak jsem ho porazil hned na první pokus. Ani nevím, jestli jsem vůbec umřel, myslím, že ne. S tímhletím Matrix modem se budu muset smířit, naštěstí už je pryč. Bum. Tak a teďka, pozor. Teď začnu lítat rakety. Což docela ujde. Musím střílet prostě do toho tady meteoru. Bum, bum. A vždycky, jakmile ho trošičku připravím, tak vyletí o raketu více. Což znamená, že když já si naberu hodně tohle prachu, bum, teď jsem ho připravil o kousek a teďka budu střelovat dvě rakety. Bum, bum. Pořád to nebudu tak žduchat. Je dobré si nechat ty meteory, co od něho odpadávají jako štít, protože když se dobře postavíte, tak je možné použít ho jako štít. Třeba teďka, ne, tak ne. Teďka už jo. Teďka už zase ne, dobrý. No a já jsem ho nahoru zničil. Až je tady lítají jeho kousky. Bum. Bum. Tak. Au, už je to o další kousek méně. A OK. A já mám málo prachu. Potřebuji někde do místa, kde je hodně prachu. Už se to zase zpomalilo.
Zajímalo by mi, proč to není pomale pořád, proč se to zpomaluje jenom čas od času. OK. Dobrý, tak. A je, teď je závěrečná část bose a tahle je velmi mazaná, protože se bude různě točit. OK, to se mi povedlo. Tak, nabrat prach. Schovat se před lasery, no, říkám schovat se před lasery. Střelit to po něm, ještě jednou, co nejvícekrát můžu. Pozor na všechno, no, ale já jsem minul. Jsem to ale idiot. Tak. To ne, já jsem idiot. Já jsem dvojnásobný idiot, to bylo sakra. No a teďka po mě dokonce střílí rakety. On vystřelí raketu vždycky, když projdu tím laserem, tuším. No, přesně takhle. A dobrý, takhle. A je po něm, teď už jsou všechny, aha, jo. Všechny body moje. Krásně si zničím tady to, co tady je. Extra life jsem získal dokonce. Mám půl milionu bodů, ale nebudu se to pokoušet dohrávat, protože bych to asi stejně neudělal. Teda ne, že bych si nevěřil, ale jak se znám, tak bych umřel definitivně těsně předtím, než bych dotáhnul ten svůj rekord a to by mě naštvalo ještě víc. A rozhodně to nebudu dělat ve videu, protože se tady nechci vztekat. Tak, ještě kousek. Ano. A mám konec kola, konec bose. Fajn. Ukončím toto kolo s 5000, aha, tak více. Prostě něco kolem 500 tisíc bodů. 500 200, no prostě číslo. 524 900. Teďka už pokračovat nebudu. To znamená, že musím dát continue stejně. A až teďka to budu moct. Ne, já chci. Aha, dobře, tak to je jedno. Takže, co bych ještě ukázal, tady achievementy, ty nikoho nezajímají, tady je vlastně tabulka, musím se pochlubit, že jsem na docela krásné příčce. Ze všech 8985 lidí, kteří tuto hru hrají, jsem na 521. místě, což aspoň mě se teda líbí. Každopádně tahle hra nabízí ještě jakýsi survival mod. Konkrétně tady, ale ukazovat ho už nebudu, protože už tak je video dlouhé. No a to je všechno, co bych chtěl ukázat. Já se s vámi loučím, hrajte dlouho a blaze.